Vážení diváci, vítejte ve studiu Jihlavského festivalu. Hostem je režisérka Lucie Králová, a sice k filmu Kaprkot, který soutěží v sekci Česká radost. A moje první otázka je, ten snímek je spojen s žánrem dokumentární opery, tak můžeš k tomu říct něco víc, případně byly nějaké předobrazy, vzory pro tenhle žánr? To je takový prototyp, ten film, je to příběh Jana Kapra, skladatele, který byl vlastně vymazaný úplně z oficiální paměti a my rekonstruujeme jeho příběh na základě jeho archivních materiálů, hlavně filmových osmiček, který si točil, který jsou hodně neobvyklý, nejsou to jako běžný rodinný filmy, ale jsou to taky vlastně až polohraný skeče, protože on byl jeden z našich nejplodnějších autorů masových písní a propagandistické hudby a udělal taky hudbu k mnoha filmům, tak tam je nějaké jako nějaká filmová dovednost a máme taky k dispozici hodně dopisů, i třeba dopisy prezidentovi Zápotockýmu a velmi jako osobní korespondenci, intimní. A ten jeho příběh je jak ze scenaristické příručky a my jsme hledali způsob, jak sdělit vlastně nejenom ten příběh, ale i určitým způsobem diváky uvést do toho vesmíru Jana Kapra, do toho jeho světa. A mě napadlo, že bychom to mohli udělat celý jako operu, jako zpívaný film, protože poslední žijící žák Jana Kapra je shodou okolností zároveň vynikající sbormistr renomovaného Českého filharmonického sboru v Brně. Takže 16 zpěváků toho sboru a náš solista Karel Jakubů. A Petr vlastně, Fiala je jméno toho sbormistra, přesně tak. Vlastně zpívají celý ten příběh, ale zároveň je to takovej film, který je současný, nebo my jsme chtěli, aby byl současný. Takže to libretto, jehož autorem je libretista, divadelní režisér Jirka Adámek, který je takový opravdu spoluscenárista toho filmu, tak reflektuje i to, že třeba nevíme určitý věci v tom příběhu, že nemáme jako v rukou tu interpretaci, že nedržíme tu kontrolu nad tím příběhem. Takže je to vlastně skrz ten příběh toho Jana Kapra, který se chtěl propsat na věčnost, víc film o paměti, o tom, co to vlastně znamená, když máte v sobě tuhle touhu a jakým způsobem lze dneska vlastně až jakoby jakousi archeologií kódovat odkaz takovýhleho ambivalentního člověka. U něho je zajímavé, že on vlastně neskládal jenom ty prorežimní skladby, on potom vlastně skládal novou hudbu a byl vlastně přijímán i na západě. Tak já bych se rád zeptal, tam je taková scéna, kdy když zkouší ten filharmonický sbor, tak jeden z těch sbormistrů říká zpěvákům pokyn, ale pozor, není to parodie. Jo? To znamená, on nějak vyzývá, tam je určitý ironický odstup, je tam ta nadsázka, ale říká pozor, nechceme to parodovat. A já jsem si říkal, že to je určitá jakoby poloha, zdá se mi, že ten snímek jakoby osciluje právě kolem toho. Má tam ten odstup, někde jsou i humorné motivy, scény, je tam ta ironie patrná, ale jakoby není to výsměch. Jo. Tak ono se to nebere úplně vážně, ten film, že samozřejmě ti zpěváci stojí v takových choreografiích, je to taková jako vysoké, hra na to vysoké, kdy oni jsou velice v kódu nějakého řádu, protože ten Jan Kapr pracoval s řádem a mezi tím jsou ty úplně syrový osmičkový archivy a to nějak spolu vede určitý dialog. A aby tohle bylo pochopitelné, tak já musím jenom ještě říct, že ten film nás provází takovou jako transformací toho hlavního hrdiny, který je dost zajímavý i tím, že my máme vlastně ty jeho záběry, že on instruoval třeba svoje rodinné příslušníky, aby ho natáčeli. A ta proměna je na osobní rovině, na té politické, od toho prominenta, on byl opravdu jako velký politický zvíře, až k tomu úplnému disidentovi, kdy vlastně vrátil v roce 68 Stalinovu cenu, což bylo tehdy nejvyšší ocenění východního bloku a byl úplně zakázaný. Ale teda na západě mezi tím jako už ho znali, tak on pak pašoval své skladby. A ta proměna by měla být i tohodle rázu, teda, že s ním pochopíme vlastně ten politický skok a zároveň ten umělecký. To znamená od té schematické propagandy k velmi experimentálním inovativním výbojům, kdy třeba experimentoval s dětským pláčem, s různýma skřekama a tak. A celý, jak se snažíme to uchopit, je zároveň určitá konzervace toho procesu, kdy my k tomu archivu přistupujeme jako opravdu v roli určitých hledačů, archeologů, kteří se ho vědomě zmocňují tak, že přiznávají i to, co neví. A společně s tím sborem v situacích, které jsou součástí toho filmu, to znamená, je tam i to making of, je tam ukázaný ten proces toho hledání našeho, přemýšlíme, jak určitý věci sdělovat. A tahle scéna se týká
vlastně určitýho jako posunu významu klíčové skladby, která v tom filmu je a která nastavuje to téma, což je kantáta v sovětské zemi, k níž napsal Nezval slova a je to prostě 50. léta oda na Stalina, opravdu ta velká vokální věc, kde jedna z vět je v té zemi, míněno samozřejmě Sovětský svaz, není a nebude smrti. A my to není a nebude smrti vlastně používáme jako východisko toho filmu. Pak se vracíme právě v téhle scéně, na kterou narážíš, k tomu, kdy společně s tím sbormistrem a s těmi zpěváky vlastně se snažíme jak kdyby rekonstruovat tu kantátu, ale zároveň už jsou tam ty dnešní prostě všechny pocity, vědomosti, ta současná doba ze vší tou jako reflexí té minulosti, která s tím svádí jakoby určitou polemiku. A pak vlastně se to téma ještě vrací v konci toho filmu, kdy je vlastně pro nás bylo hrozně zajímavý ve střižně, že ten Jan Kapr to vypadá, jak kdyby opravdu on byl spoluautorem toho filmu, protože si určitý typy záběrů, kdy ještě se jmenuje Kapr a on v tom filmu hodně plave a je autorem rybích zpěvů a narodil se ve znamení ryb, jsou taky zvláštní věci, tak máme pocit, že určitý typy záběrů, jak kdyby si natočil pro ten film, že tam vyvstávaly takové zvláštní konotace a právě tady tu větu není a nebude smrti, tím vlastně je završený jakoby v oblouk vyprávěcí toho filmu, který vlastně klade nějakou otázku v tom posunutí těch významů. Jo. A v tom je to, já nevím vlastně, co to je. My jsme nechtěli jakoby mít nějaký jednoznačný význění. Jo, já jsem chtěla ukázat, že ty významy, které sdělujeme, nejsou jako hotový a že to je nejen otevřená struktura, ale i vlastně otevřený dialog s mrtvým člověkem, který vlastně, protože film je nějaký médium, který uchovává živý po jejich smrti, tak může být spoluautorem toho filmu. Dobře. A když zmiňuješ tu otevřenost, tak jak to vypadá s ohlasy, se zpětnou vazbou? Ten snímek měl premiéru na švýcarském festivalu v Nyonu, hrál se i jinde v zahraničí. Nyní máš i srovnání s reakcemi českého publika po dvou projekcích tady na festivalu v Jihlavě, tak jak to vypadá v tomhle ohledu? Ten film, je to zvláštní, já jsem si myslela, že vůbec nemůže být srozumitelný v zahraničí, protože samozřejmě ten sbor zpívá česky, ten příběh, ale nějakým způsobem rezonuje hlavně ta forma, že je to určitý typ vyprávění, kdy lidi se napojí na ten příběh, teda aspoň z těch reakcí, které já mám, a skrz něj jdou do nějakých hlubších vrstev. Ten příběh nám slouží jako určitý vlastně schéma, protože ten známe takovýhle příběh 20. století, proměny nějakých umělců, který se úplně otočili, postupně jim docházelo, že ta utopie toho režimu je problém, že Kapr byl samozřejmě poválečný komunista, opravdu jako autenticky věřící tomu systému, tak to na tom jako není tak podstatný. Na tom je vlastně asi to, co i v tom zahraničí já jsem sledovala a opravdu třeba nevím, to jsou strašně rozdílné reakce Bulharsko, Island, Polsko, kde se třeba tomu strašně smáli, to celému tomu právě našemu jak kdyby ironickému odstupu a přišlo jim to, že to je v tradici nějakých až jako muzikálů typu Limonádový, jo, až prostě k nějakým zase sound designovým meditacím třeba na tom Islandu, kde lidi se ponořili spíš do té jako vrstvy nějaký koncentrace určitých jako jemných zvuků, protože ten film je zároveň kompozicí. My vlastně tomu říkáme, že Kapr je skladatel toho svého života, toho svého, je autorem toho svého životního příběhu a vrstvíme vlastně na sebe ty archivy opravdu jako v jiném smyslu, než je původně natáčel. A poslední otázka, jaká bude další cesta toho filmu za diváky? My jsme v situaci teď, že hlavně víme, že ten film je potřeba hrát v kině, protože jsme si dali hodně velkou práci právě s tím zvukem. Ve střižně bylo asi 64 zvukových stop, je tam opravdu promyšlený vlastně pěti kanál a jako výtvarně je ten film koncipovaný na plátno a celý to má být jako site-specific zážitek. Takže my plánujeme od 14. prosince, kde bude mít film slavnostní vlastně distribuční premiéru, právě distribuci, která je neobvyklá, třeba projekce v bazénu vlastně po českých kinech, kterou chceme propojovat s koncertama, z jeho děl, ale hledáme na to pořád finanční prostředky, takže pokud by někoho to zajímalo, chtěl nám třeba pomoct, tak na našem Facebooku vlastně Kaprkot může najít způsoby, jak třeba přispět na tady ten typ distribuce a zároveň si může dozvědět spoustu novinek, které kolem toho filmu jsou. Dobře, děkujeme. To byla Lucie Králová k filmu Kaprkot, který soutěží na letošním festivalu v Jihlavě v sekci Česká radost.